Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody a popravdě já na to kašlu. Fakt toto nejde nijak udělat na to, aby to tady do prči zdrželo. Prostě to je nemožný úkol na toto semka nějak do prčic přidělat. Posledních 20 minut jsem zkoušel všemožný způsoby na to, jak to udělat, aby to tady drželo prostě a to nejde. Nejde to tady nějak udělat kvůli tomu debilnímu enviromainu, díky kterému ty věci nechtějí držet. Prostě, co je to sakra za mod, který dělá takovýhle kokotiny? A i když vedle toho máte prostě bloky kolem dokola, tak to prostě padá. To, co je tohle za debilitu, to člověk nepochopí, jako tohle to je i blbý jako na ten Enviromine, jako jinak ten mod je vcelku použitelný, ale tohle je fakt na hovno. To se jinak říct nedá. Ach jo, čímž padá náš plán na vytvoření rybí farmy, protože rybí farma prostě je absolutně nevyrobitelná v tomhle tom peku. Takže budeme doufat, že v příštím peku už to bude vyrobitelný a relativně i použitelný. A tím pádem, co bychom mohli v dnešním díle udělat, když většina z tohohle padá už? My bychom v ideálním případě potřebovali udělat nějaký jídlo, který se dá dělat prostě jenom z těch hlavních součástí. A já si nepamatuju, jak se jmenuje sakra ten jídelní mod. A nemá třeba Enviromite i něco užitečného? Elevator top, bottom, top, bottom. Ne, ne. To by se mi hodilo. Tak jo. Je to absolutně mod na hovno, takhle to řeknu prostě. Jinak se to říct nedá. No, tak. A teď, jak se jmenoval ten mod na to jídlo? O, Harvestcraft, to bylo ono. A jde mi o nějaký jídlo. Který by se dalo udělat v použitelném rozmezí. Drovaný sýr. Bohužel všechno. Potřebuje. Apple pie. Med. To složitý zas. Ryby. Tohle by se dalo prakticky asi vyrobit, ale nemáme ryby. Ale potřebujeme maso, to bych musel tady zmasakrovat půlku těch mých. Složitý taky. Dobrý, no. Pizza. Prostě tady najít něco, jakože tohle vypadá. Oh, tak jo, tohle to bude velice použitelné, protože to neobsahuje žádné maso. Potřebuje to letus. A jak vyrobíme letus? Potřebujeme daisy a celery. A pokud vím, tak daisy i celery bychom mohli být schopni najít tady u nás. Bla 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 bla. Garlic. Nebylo toto? Kaktus? Ne. Celery. To by byla půlka a já se potřebuji zbavit věcí z inventáře, protože jinak nic neuděláme. Tak jo. To bychom měli jednu věc z krku, hlínu, tak to můžeme někam hodit, nebo ne?
auto workbench, my jsme už nějaký aj měli. Takže něčeho mal zbavit, to bylo celery a daisy ještě jsem zapomněl vzít a to myslím skladu tady vedle. To je white tulip, to nechci, já chci daisy, jo. Bohužel to není nic moc, ale přeci jenom něco to splní. Takže nechci, nechci. Ať to netaháme v invu furt. Takže. Kde pak to budeme moc pokřížit, protože se mi tady nechce nikde nic rozbíjet extra moc. Takže potřebujeme místečko, nějaký hezký, pěkný, malý prostor, ze kterého to budeme schopni vykřížit. Takže zrušíme tohle. Ať máme to z krku. Zničený kopr si, ten si hodíme semka, ať už je to kdekoliv. Kopr nuggety to vyházím někde dopryč. Ale budu potřebovat další. Dělitelný čtyřma. Viděli jste, že ta 128 bucketová barelka, co tam máme, takže už ku podivu byla plná, což bylo hustý. A já zase se potím pro Krista pána, to je prostě otravný. Jo, a protože nám ještě dochází voda navíc. Takže ty dvě věci už jsou zasazený, takže o to máme problémů mínit. To ještě pokropíme konvo a to bude rychlejší. A tady ty teploty, bože, já ten mod fakt asi smažu normálně na to, aby jsme tady mohli něco udělat. Sice když ho smažu, tak už to nebude mít pointu dělat automatickou Fisher farmu a podobně na jídlo. I když teoreticky jo, tak uvidíme. Napište, jestli to mám smazat nebo ne, prostě. A jestli mám pokračovat jako vy a podobně. Tak, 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 tohle to nám brzo umře. Tak uvidíme. Po téhle sérii buď půjdeme na AS-ko nebo na ten novej pack, co děláme s tím game, který by mohl být použitelnější než tady tahle varianta. Tak, jdeme to kropit, to by mělo být rychle vyrostlý a doufujeme, že to bude i rychle namnožený. Já doufám, že s tím, ať už to děláme vlastně cokoliv, cože to vlastně děláme. Jo. Tohle by mělo. Tak ne, no, to není taky vyrobitelný. A nás zajímá Spring Solid. Ten má i x možných variant, ale na všechny potřebuje letus. Hotovo. Hotovo, hotovo. Tak jdeme na to. Jdeme množit, dámy a pánové. Jakože tohle bychom měli mít v průběhu chvíličky hotový. Budeme doufat jenom, že nám nedojdou dřív ty kropy. Než se nám to namnoží. Tak, já jsem se chtěl ještě podívat pro jistotu, jestli ten letus nepotřebuje mě něco specifického pod sebou. Obyčejná tráva, hotovo. A mě zajímalo toto. Dobrý, farmland. To je všechno, co jsem potřeboval vědět. Už mám jenom jeden pokus na to, aby nám to z toho vyrostlo. A celery seed, což je nám k hovnu. Ach jo. A teď už by z toho mohlo vyrůst to, co chceme přesně. Daisy seed, to je nám taky k ničemu. Takže to jdeme pěkně pozvyhazovat a musíme vyrobit další věci. Jo, vlastně, tady vám ty seedy nevypadnou, pokud to nenecháte dorůst. To je taky úžasný upgrade packu. To je prostě ohromný toto. Že když už vám to tam vyroste, tak vám to jakože nevyroste. Tak. Tak, tak. Je to dělitelný dobře? Není to dělitelný dobře. Hmm.
20, to je určitě dělitelný 4. A už začínáme mít moc velký hlad, že nemůžeme chodit. Do pytle, já vždycky zapomenu na to a kliknu na to levým. Ach jo. No nic, tak se očividně nedočkáme zase tak rychle toho normálního jídla, který by se dalo použít i na výrobu, ale prakticky venku máme celou linku nachystanou, takže to prakticky bude jenom otázka chvilky, než to dokončíme celý. Tak, na zbytek jídla se vykašleme a půjdeme narychlo dokončit to pěstování, co tam máme vedle rozjetý. 40, to nám vyrobí 40, tím pádem jsme už v cajku. Well-fed, takže v průběhu 2 minut neumřeme hlady, což je aspoň taky něco pozitivní. Daisy seed, to nechceme. Ještě že, jako tady takhle nám aspoň nedropujou ty useless seedy. Takže v celku i takový užitečný to je tady tohle, to, že to nedropne. A máme letus, tak to hlavně nezničit a nechat to vyrůst do krásy. 42. 57, 71. Šup, šup. Tak zase vůbec nevím, kdy jsem začínal točit, takže to není pěkný. Tak. Teď, v tuhle chvíli, máme letus, tím pádem nepotřebuji tady tyhle užitečné cipoviny. Takže, co z toho všeho já nebudu potřebovat absolutně? Tohle už je taky k ničemu, celery mě nezajímá. A to daisy jsem tam určitě nechal někde ležet, protože jsem neměl místo v invu. Tak. Venku noc, vevnitř prší ropa, daisy si tohle taky nechci, hotovka, jdeme se zbavit těch sídečků, ať máme pokoj. Tak. Daisy si semka, celery bazmek. Ne, to je letus, jsem chtěl celery a ten jsem očividně někde ztratil, nebo ho vyhodil, já nevím. Takže vyspat a jdeme to trošičku namnožit, i když s tím novým systémem nám to nenamnoží stejný, takže to nemá cenu křížit, prostě si uděláme jedna hotovka, nebudeme nějak hrotit, prostě to bude růst, záleží jaký množství a uvidíme. Prostě několik nám toho vyroste, to určitě, teď jde jenom o to, aby jsme to namnožili do nějakého decentního množství. Řekněme si třeba ze začátku takové 9 kusů nám bude bohatě stačit. A pak vezmeme ještě mrkvičky 9 kusů a prostě budeme pěstovat 9. Sice mrkviček budeme mít vždycky víc, protože mrkvičky už mám nakřížený tady takhle, jako takový. Tak, teď... Šup, šup, honem, už by to mělo být vyrostlý normálně. A tak, a jdeme na to. Teď ještě pokropíme, až jak ono tady něco vyroste. Takže, odpad. To jsem zapomněl, ale doprčit, ono to vlastně musí vyrůst, takže jsem si právě zničil jedny semínka užitečný. Takže na levou boku vidíme, že vyrostly opět další. Tady nám vyrostly už taky další, takže už jenom to chce tady. O, ještě se trefí do pytle, to kolečko se dneska blázní. Tak, dobrý, všechno nám ku podivu překvapivě vyrostlo. A já když nad tím tak přemýšlím, tak absolutně nemám šajnu, jaký levely nám to dá, ale že bych mohl křížit nějaký vyšší úrovni tím, že bych sklidil momentálně tu prostřední a vrazil to a dával to ve výsledku jenom do prostředka potom. Ano, by to asi mohlo být lepší. Pro nás, pro to získávání lepší. Tak se podíváme, co tu máme. 1, 1, 1. Tak uvidíme. Samozřejmě v invu už místo nemáme. Tak ho uděláme. Tak. A jdeme na to. Jsem nechtěl, chci tohle. Jako aspoň je nějaká šance teďka do pytle, já vždycky zapomenu na to, že to zmizí. Ach jo. A jestli to tam nedropne, tak mě mrdne, jo, dobrý. Čímž pádem se dostáváme, že teď v tuhle chvíli máme 5
plně funkčních. Tohle to bude naše šestá sazenička, ze které díky bohu už se budeme díky které se budeme blížit už do cíle. Tak nějak to přehazování moje, to, co jsem předtím vám ukazoval, to tady dělat nebudeme, protože to tady už stejně neplatí, jak to fungovalo předtím. Takže máme 6 sazeniček. Už jsem to chtěl zase zničit. Tak, tohle bude 7. A přemýšlím, že ono možná se spokojíme se 7 sazeničkama. Sakra, ta vyrostla rychle. Už překvapivě. Jo, vidíte, že se trošičku zlepšují ty potvory. 2-2-1. 2-1-1, což nám bohužel dělá komplikace s tím, že to bude zabírat čím dál tím víc místa. Kor, když sebou taháme ten celer nevděčný. Ještě uděláme jednu a vykašleme se na to. Protože tohle se stejně nemá cenu, budeme jich mít 8, nebo víte co, kašleme na to úplně. Tak, poklidíme to, co máme. Vůbec nevím, co beru, momentálně jo. Takže vyhodíme si tu 1-1, tohle vyhodíme. Tak a tady máme 4x1-1. Jo. Perfektní, tím pádem bychom měli mít tak zhruba všechno. Tohle tady zatím necháme, protože mi to nebude bavit to tahat sebou. Jdeme ty ludry zasadit ven. Tím pádem začneme sklízet aspoň další věc. Přičemž máme jich 5, 6, 7. Celery mě nezajímá. Myslel jsem, že jich máme 8, ale to je jedno. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jdeme tam narychlo zasadit tady toto, než nám tam vyrostl ten plevel nevděčný. Tak, a ještě by to chtělo v ideálním případě jeden. Tak, tohle vyřešilo část produkce. Ten strom tady mě nezajímá vůbec. Tak, zase sklidíme ty saplingy nevděčný, co nám tady popadaly do toho. A teď, co bych ještě mohl udělat, je ta užitečná věc, kterou nemůžu udělat, protože jsem všechny styky momentálně vyhodil ven. Ach jo. Takže zbavíme se toho odpadu, tohle tady necháme v klidečku růst, protože se tomu nic nemůže stát. Tam ty saply budeme přehlížet dál. Tak, to by byla půlka vítězství. To bychom právě měli vyřešený tohle. Teď tam potřebujeme zasadit dalších pár kousků mrkve. A mrkve vím, že máme. Máme. A byly to z mrkví? Byly to. Ano, byly to mrkve. Onion nemáme. Radish. Cucumber. Splice. To jsem někde viděl, to vím, že máme. C, O, R. Spice to bylo? Mám jenom 4 do pytle. Co dalšího? Brokoli. Máme brokoli. Azučí! Ono se to dá dělat azučí. Ze zučí. Azučí určitě máme. Azučí máme, myslím, na tom nejvyšším levelu i teoreticky. Tak ne, nemáme, máme jich ale 11, takže to je pokrok. Vyrobíme jich opět 7, protože stejně víc jich tam nemůžeme mít. 7, potřebujeme 4, potřebuju styků několik. Konkrétně budu potřebovat 4 kusy styků na to, abych vyrobil 4 kusy kropů. Jenom poklidíme ten bordel, co se tady válí, zase na nás prší ropa.
Tak a doděláme to. Aspoň jednu jedinou věc, kterou chci dodělat, doděláme. Akorát, že přemýšlím, že možná... Ne, nebudeme mít problém. Ono, když to začne nahnívat v tom crafting benchu, tak to bude nahnívat v crafting benchu, ale on to z toho přesto i, že to nahnívá, vyrobí. A vůbec ho to nebude zajímat. Tak, a já potřebuju... Čtyři, to je pět do pytle. Tak, sedm. A jdeme zasadit dalších sedm kousíčků do těch zbytků farmlandu, co se tady nachází. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Ona je ta farma rychlejší jak já. Uznám, jsem tam odešel farmland už. Tak, a je to tady. Prakticky to máme momentálně zprovozněný. Tak, jak bychom chtěli. Povyhazujeme bordel. Tak, já potřebuji něčím zablokovat, aby to nepadalo semka. Takže 4, 8, 9, 10 kusů styků potřebuju. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Buďme realisti, víc toho tam stejně už nepotřebujeme mít. A přebytky skončí na koncu v čestce, anebo do nějakého barelu při nejhorším dopadnou. Tak. Čímž pádem... A když nad tím tak přemýšlím, tak bychom to mohli dát, aby to nelítalo semhle, ale aby to... Jo, ne, my to potřebujeme probafrovat přesto. Nepobereme nějaký schody nebo halfsleby, uvidíme. Až tady tohle doděláme, tak skončíme tenhle díl. Já nevím už absolutně, kolik mám zas času natočenýho a podobně, ale řešit to zatím nehodlám. Takže, máme ten crafting bench s sebou, nebo nemáme, nemáme. Ale jeden si vezmeme. Barel hodíme zpátky, tohle vezmeme. Tohle sníme asi. Ať nás to nedeptá tady furt. Za chviličku nás to přestane bavit jíst, ale. Ale to nás už nezajímá, protože jsme to sežrali všechno. Tak, tohle vyhodíme. Bytle, já chci tu celery se zbavit. A to je jedno, tak to vyhodíme. Nebudeme to řešit, že to nějak zmutovalo nebo něco, prostě to vyhodíme, mě to nezajímá, nemusíme mít všechny kitky prostě. Tak. To bychom měli. A teď potřebujeme. Co potřebujeme? Blbý je, že tady tahle věc má buffer vnitřní. A doufejme, že to bude fungovat ze vším všudy, protože potřebujeme si vyrobit cutting board. Což byl třeba stick, iron a planka. Z toho máme polovinu věcí, takže máme stick. Planku. Iron. A máme to, co jsme potřebovali. Hotovka teď. Auto workbench máme taky. Nějaký ty item activity to ale chtělo. Kterýž to absolutně netuším, kam jsem je hodil. A myslím, že jsem je všechny nespotřeboval. Vždyť jsme tam Kristepany na to nepotřebovali. Určitě 12 item ductů. Teď otázka, kde to skončilo. Tak jo. Vyhodit. To nechci vyhodit. Co bychom mohli vyhodit ještě tady odsud? Ach jo, asi nic zatím nebudem vyhazovat. Když nevíte kam s tím, hoďte to někam, kde to nenajdete. Takže to hodíme všechno zatím sem, ale... Tohle taky třeba.
Tohle taky. A hnedle máme inventář plný místa. Tak, jdeme na to. Teoreticky nějaké salátek už bychom měli mět, ale očividně nemáme. Což je stejně zajímavý, ale to je jedno. Tak. A teď, co my potřebujeme? Tohle bude naše outputí potvora, pokud vím, tak do toho bychom mohli prdět i ze spodu nějaký ty itemky a podobně. Takže. My. Nebo víte co, uděláme to trošičku jinak, aby jsme nemuseli řešit nějaký ty kolize, tak tohle z toho bude naše outputí, s tím, že tyhle ty dvě budou na ty dvě základní suroviny, co máme. A teď nevím, jestli tohle tady, to je F1, jsem nechtěl. Tak. Ty halvloky, co mám. Takže jsem jeden. Jsem druhej, to vystačilo na takový provizorní schody. A teď, jak na to? Workbench jsme dali sem, hele, tady dáme dva item dakty, které to svedou do jednoho bodu. Jenom je musíme vyrobit, jakože fakt nemám šajnu, kam zmizely všechny ty item dakty. A já je prostě nevidím. Item duct, vakuum, item duct, opak. Tak, jdeme si hrát. Nejsem si jistý, jestli to bude z toho vycházet samo, nebo to bude potřebovat pomoc. A myslím, že to zjistíme relativně jednoduše. Zajímavý je to, že to vyrostlo, ale on to zatím nesklidil, což je hodně znepokojující. Ne, právě to sklidil, dobrý, tak jsem to zařekl. Což znamená, že někde na cestě máme první salát. Jakože samozřejmě v momentě, kdy ten salát dorazí dolů, tak už bude se nějak kazit uvnitř toho workbenche automatického. Ale to nás zatím trápit ti nemusí. Tak, potom. Tak, tak. S tím, že tohle není a tohle není potřeba. Budeme doufat, že to bude fungovat i takhle a nebude to muset být úplně ze spodu. Ale já ho možná budu potřebovat mět i... Jenom na to, abych to si skládal, protože víte, že to... máme dva kusy. Že možná na to budeme potřebovat ty hopry nebo něco podobného, anebo do toho budeme muset při nejhorším udělat ten upgrade. Ach jo. Proč to do toho nejde dát, to nemám tušení. Takže možná další věc, kterou asi nebudeme moc udělat, což by nebylo pěkný vůbec. Ne. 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 Tak jo, dámy a pánové, vypadá to špatně pro nás, protože tohle je opět další věc, která fungovat asi nebude. Ale co máme dobrý a zjištěný, že je funkční, tak je to, že to můžeme všechno tady zprovoznit. Tu farmu malou, co máme doma, takže ji můžeme udělat i tady. Tady ten zbytek tady zatím necháme, protože je úplně k ničemu, ale to je jedno. Ach jo, takže opět díl plný neúspěchů a... Tak se s váma loučím a však to znáte. Hrajte Skraft, mějte se fajn a nenávidíte Envarmine dál. Tak jo. Čau.